back, get some tequila. Takže bazilie, já vás vítám v další videa a dneska jsem tady s N. Hello! A jak jsem slibovala, budeme se zahrát Bioshock. Zkusíme natočit co nejvíc dílů, takže pojďme na to. Nebudeme celou noc spát. Bude dlouhá noc a já nejdu spát. Jako okay. Ty, jenom ty, jo? Dobře, jenom ty. Fajn, já jdu domů. Tak snad nás to hodí tam, kde jsme skočili u tý... skočili? Skončili u tý ženský s tím kočárkem přesně tady. Je to je jo, ty to je v češtině. To je krásný, já to mám v angličtině, ale snad jsme zjistili, že v off-steamu jsme skončili obecně a tady je ten spider spin, víš, jo? Nebyl to prach. Ne, to byla spider spin. Dobře, tak jo. 1959. O, vidíš? Ty, to, co jsem říkala, ty citáty. Tak teď tam jezdíte s těma jmenama, je to většinou zajímavý. Je taky, když natáčím. Já se to dost často i saveu, jo, takže se to nějak trhá. What the fuck? Já jenom nabíhala grafika. Čup. Dobrý, jsem ho vyprášila. Takže, tahle... Myslím, že jo, jo, vyučila. Tahle ženská už to má jakože docela za sebou a můžeme jít. Mě to připomíná, já teď v knížce čtu o lidech, který mají jako v módě, že nosí masky. To tady nosí všichni ty magie. Historice Kašmír. Tak. A tady? Přesně tady. Aha. Ty máš dobře naučený. Jo, já jsem tuhle tu část teď už jdu po třetí. Takže. A. Protože já jsem si nestála tu remasterovanou verzi a hrála jsem klasiku, pak jsem si to... Teda jsem si dala tuhle tu upravenou. Takže teď to jdu na po třetí, no. Na co hrajeme? Easy nebo? Easy tam mám. Ještě to můžeme dát na normál, jestli chceš. Pohodě, taky hrajeme easy. Jsem se jako úplně na natáčení necítila na normál. Ahoj kámo. A prachy, díky. Miluji tu prachy. Já už mám plnou peněžitku. Uvní. Tak. Čekáš, ale na oma, já to můžem prohledat, dík. A prach. Je. Ho prachy. Oh my god, prachy, prachy. Uuu. No do pol, já nikdy, oh my god, další. Já si nakreslíme si na slzu řetězu. Když víte se, okej. Okay. Dobře. Tohle máš magory. Už nemám. A. Ježiš, jsem se užíral. Klasická natka, no, jasně. Just joke. Jo, jo, určitě joke. Jo, jo, no. Tak, jinak psali jste, že určitě... Dobrý, já jsem se lekla. Že určitě chcete, aby jsme to natáčeli, takže tady to máte. A mám neskutečnou radost, protože tu hru mám fakt ráda. A teď budeme poslouchat tyhle ty záznamy, které jsou fakt zajímavé, takže ty si čtěte. Tady to je hustá. Ne, ne, oni si to přečtu. A já si nežitu. Počkej, Andrew Ryan, to je ten... No, jo. A. Jako tohle je docela drsný, jako nebudu ti lhát. Já jsem musím tady ještě ignorovala ty desky. No tak. A později jich je strašně moc. Je no. A jsou zajímavý, já to jsem nechtěla. Taky furt dávám shift. Jsem zvyklá, no. Takže jsme zpět. A budeme pokračovat. Zase chlastáš. Já ráda. Tak. Teď vlastně budu hlasitěji, když blbý slyšíme. Jo, no, to bude dobrý. Právě jsme byli tak jako potichu. Tady nejsou úplně. Počkej, tam byla i někce, někde to Eva, ne? Jo, právě asi pro ní tu. Tak. To musíš nejdřív vypeňovat. To já nesnáším, protože si to nemůžu doplnit sama, víš. Mě hrozně vadí. No. Nevím jak to by, ale mě to strašně vadí. Protože tak. To občas zase prudí. Ježiš, toho jsem se... Já jsem se lekla, pojď sem. Headshot dostaneš, pojď sem. Vanta? Co dělá? Dobře, vedle. Vanta. Tak. Vanta má těma baterku? Jo, až takový magoři jsou. Gigantická baterie. Tak. Viděla jsi? To byla ta holčička, že? Jo! Tak toho jsem si nevšimla.
Oh, moje Pikachu! Až to prachy. Já vím. Nemáš prachy asi. Dobře, jdeme. Tak to bylo hustý, ty holčičky jsem si teda nikdy nevšimla. Já taky ne. A tohle. Já jo, to je nepříjemný. A co ty duchové, já to nechápu. Já si myslím, že tam možná, že je to vedlejší účinek té injekce, nebo jakoby, nevím. Cože? Můžeš mi zetlit, proč máš díru v hajzlu? Ve stěně u hajzlu. Tak a teď přijde hrozně tvoje oblíbená věc určitě. Víš, co tam teď bude? To čím? Já vím, co tam bude. I think I know. Tak a jdeme na to. Tak jdeme. Ta scénka je příšerná potom. Ona si prospěvuje. Ona si zpívá. To je hustý. Si říkám, kdybych to nehrála. Ty zvuky vůbec. Se lekla. Okay. Říkám těch schodech, no. Já vím, jsem se koukala, jestli tam něco není. A teď. Ne. Teď to bude jako drsný. Nějaký chudinku. Chudák. Enrage Big Daddy. Slevou barevu nic neuděláš. Když se ta grafika jen tak dokonala. Bude to fakt překladu velký tačka. To se nevěděla. Já jsem to vlastně zjistila u těch tvých titulek, ale já si říkala jsem velký tačka už předtím. Big Daddy. Jako, musím říct, že člověk, který to vymýšlel, tak je fakt jako machr. Mě by tohle v životě nenapadlo. No to mě teda taky ne. Já jsem jenom na to. Ulož si to radši, hej, nebo tady asi ne. Aha. Jsou filmy takovýhle, no. Ale až když to dohraješ, protože tam jsou prostě spoilery, takže to ti ukládá. Tak. Z paketů. Slyším pana Tesínka mručit krásným zvonivým hláskem. Tak. Čus, kámo. Krémový zábytek. Mňam, mňam, mňam. Prášíme. Získáš zdravý zábytek. Ok, tak. Myslím, jsem to trošičku o tom. Tak, let's do it. Koukáš na mě? Kouká. To už střílí, okej, okay, tak si jsi nějaká drsná, pojď. Vedle na to. Ale naprosto. No pojď, ty magore. Já miluju ten klíč. Shot. Tyhle ty hře jsem se naučila rychle dávat headshoty. Tak to v těch koších nic není. Není, nedělej si. Jo, tady jsou super elektrošoky. Ok, let's do it. Koukáš na mě? Koukáš. To bylo hustý, já jsem si toho nevšimla. Já taky ne. Tuf. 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 Jo, to je vlastně mrtvala Big Daddy, jo? Jo. Takže někdo musel zabít, někdo se musel povíst. Tak. Pobažit, musel povíst.
Něco s Evou nepotřebují, ale díky. Tak a teď to tady bude drsný. Let's do it. Mě hrozně rozčudou kamery. Mě taky. Se dojdu na hajzly, jsem trošičku připosraná, tak... Že to zní jak Big Daddy. Trochu. Se nekla. Tak, ty jsou propojený, ty hajzly. Záchody šají. Já mám lékárničku. Je fajn, že na easy se ti to leskne. Jo, no. Tak. Boty. Boty! Boty! Tak. Já obolím nožka. A asi... Co je? Nic. Boty, bolí mě nožka. Potřebuje nový boty. Ha. Oh. Aha, to je poprvé, co se mi povedlo rozbít televizi, protože nikdy to nešlo. Mě docela překvapilo. No tak jo, jdeme lechtat. Let's do it. Nejdeme lechtat, protože udělají tyš. Tak. Nejdeme lechtat. Já jsem se požrala. Nevadí. To je super, nezema teď. Pojď. No pojď, honem. Tak. To jsou exoty. Ty krásy, pocen. Dobrý, tak kde jsou? To se nevyroutila, bohaturet. OK. Dobře, to úplně nebyl dobrý nápad, jako. No, počkej. Dobrý, v pohodě, neřvi na mě. Už jdu. Špatná strana, špatná strana. To se stává i těm lepším. Máš zapnuto tady ten ukazatel, co tam mám, nebo ne? No, no. Je to lepší. Takže občas se v tom fakt nevyznáš, že tam těch místností víc později. Třeba v tom lese, bez ukazatelů. Tohle je docela drsný, jako tohle, to jako se mi moc nelíbilo. Tohle, to je šílený, to je hrozný. So tell me, friend, which one of the bitches sent you? To je blbý, že jsem nestihla číst a zároveň se brání, tak to bylo v angličtině, tak pro mě to bylo složitější no. Si to překládat. Das Vidania. Dania. Das Vidania. A co to znamená? S Bohem rusky. A. Otevři to! Tak jsi normální, dělej něco! Dělej! Ta mapa je stejně úplně k ničemu, já se mě vůbec nevyznám. Je to šílený, ty schody a to, tak je to takový... Matoucí. Tyš, tyš, do mikrofonu. Tyš, tyš. Natáčíme cca takových 15 minut. Už na to nestýchám. Tak nejsem si úplně jistá. Kolik je dlouhý, vlastně půl hodiny, ne? 20 minut je nejlepší, jestli mi rendruje rychle. Ale já nevím, jestli jakoby pokračovat. Protože jsme v další části. A nebo to ukončit. Pak to sejdeš. Já později jsem s to už ukládala na každém rohu, protože to bylo... Jo, tady bude žeková. Yes. Bouraj ho. Tak, nabourat. Nabourat. Ježiš, to já nesnáším. Tak. Jinak v raní se budeme střídat. Takže... se nebojte. A těším se, až N bude zabíjet velkého tačku. To jsem zvědavá na ní, ale no tak. Tak. N je šikovná holka, N to zvolá. Dobře, fajn. Ne, aktivovat, šup. Šup, my friend. Tak. Zalekáme si. Jej.
Tohle už taky můžu vybourat. Je to idea. Tak. Já nevím, co to dělá, tohle to. Tohle? Já snižuje ti to ceny a dá ti to nějaký bonusy, jakože bonusové věci navíc, nebo jak to mám říct, prostě ti toho vypadne víc. A zadarmo. Zadarmo. Zadarmo, to chceš? Tak. Tak. OK. Dobře, tak to jsme fakt nakoupili. Ani nic mi nevypadlo a... Dobrý. Speciální munice, jo. To vůbec nestřídám tu munice, nevím jak ty, ale já na to prostě zapomínám. Já taky. A myslím si, že je to naprostá zbytečnost té hry, upřímně. Jako pak, když už vím, že tam je Big Daddy třeba, tak se tu munici směním, jo? No konkrétně jdu na něj. Headshot, bitch. Pojď! Aha, já jsem si špatně postavila. Já jsem tak. Já jsem se lekla, že tam leze ten. To bys nevynutila, kámo. Co jsi vynutila. Vidíš? Ten stůl tam. Jo, takhle, no tak jsem musela zabít asi, ni? Ni. Jdeme poslouchat. Ježišmarja. Ne, to je ten stejný. Myslím, že jo, no. Jo, je to on. Ty No. Tak s tímhle tím Magorem se ještě uvidíme a myslím, že se vám bude líbit všem. Velmi. No, utíkej. Já jsem se jí tak lekla, ty mrchy. Já jsem si pamatuju, protože jsem se jí taky lekla. Let's do it. Let's do it. Zpátky. Co? No pojď. Cože? Zpátky. Já si to pamatuju jinak. No. Já si pamatuju, že jsi tady odsud totiž, víš. Já jsem tam totiž... Oni tady půjdu taky, neboj. Já jsem tam totiž vystřílela minule, víš. Tady. Kde je? Tak pojď. No šup, oni tady někde kecaj, ale... Tudy. Vedle úplně. Nevadí, to se mi stává denně. Dechni. Máte šaty jak na sesku? A jo. Vidíš to? Jo. Tady jsem. Ona neumí takový parkour, takový parkour jako to. No. A oni nemají takový skill. No, přesně. Komu by se to povedlo taky, že? Tak, jsi si lekla? No jako překvapila mě. Ty jo, od té doby, co jsi mi řekla, že se toho bojíš, tak nad tím nějak moc přemýšlím, na tou hrou. Ale úplně zbytečně, já jsem to předtím hrála taky vlážo plážo. Tak ono, když začneš vnímat ten příběh pořádně a uvědomíš si, že velký teďka je velmi nebezpečný teďka. Není. To kámoš. Reund. Musíš tomu stolu, kámo. Já vím, já jenom... Ne, nemusíš, počkej, to je... Musíme tam, no. Jo. To je vždycky hezky brousej, ty... To je hustý náhodou, se mi líbí. Já neříkám, že se mi to nelíbí, myslím, že to trošičku děsí. Tak. Ten vozíček je tady docela... Outlast. Jo, no. Takže... Prachy, oh my god, to se mi líbí, zamlouvá velice. Potřebuji si přepnout tohle.
tři Evu, dík. Eva. Adam a Eva. Jo. Tak. Oh. To je ona. No, jako úplně, tak. A já bych se tady ukončila, protože už je to nějakých 20 minutek. Doufám, že se vám to líbilo a těším se až, teda doufám, že se podíváte na další díl, který rozhodně bude. Děkuji, že se vám to tak líbí. A zatím čus!